Si představ, že ten Michael Jackson umřel. Já ty chlapy z druhé směny neznám, bo jsem tu nový. To není z druhé směny, to je ten zpěvak. Zpěvák? Co byl černý a teď je bílý. Jak my dva jsme černí a budem bílí, teď tak. to máš A hlavně ať se nezakecáme. Že jsme v utlumu. A když už jako máš takovou družnou náladu, tak už byl někdy v Závalu? No doma jsem byl v Závalu. To nerozumím. Ne? Ne? V noci se staré urvaly močové kameny. Já to myslím seriózně. Ale tak není to sranda. Vážně, jestli vážný Zával, víš? Dáš si bramborový placek. Tak neurazím. Víš co, v Zával není žádná legrace. Minulý týden byl Zával. A zůstal tam ten Dvořák. Jsem tu nebyl ještě. Si mě zavolal odborař a říká, že to musím jako říct té vdově Dvořákové. To je nevděčná role. To je nevděčná role. Já říkám, já to nemůžu, tak já bydlím vedle těch Dvořákových. On říká, ne, já ti to nařizuji jako odborař, musíš tam jít. Tak to na tebe padlo. Padlo to na mě, tak jsem si sedl do hospody, přemýšlel jsem, jak ti to řeknu. Nechtěl bych být v tvojí kůži. Tak jsem se ožral. Ve 3 ráno jsem mi kopal do dveří, ona otevřela na tačkama. Nechtěl bych být v tvojí kůži v té chvíli. Na tačkama já říkám, vdova Dvořáková? Ona, ne, já nejsem vdova. A já, vsaď se, kurva.